co to je SSD? Solid State Drive. Právně. Solid State Drive je disk, který místo magnetických ploten, který se točí, používá paměťové čipy. Jo, hlavní výhoda je napsaná hned tady na té krabici pod tím nápisem, totiž vysoká rychlost čtení a zápisu. Poslední generace disku dokáže číst rychlostmi kolem 550 MB za sekundu, to je hodně, a zapisovat taky 500 MB za sekundu, to je vážně taky hodně. To je naprosto gigantická výhoda, kterou ty disky válcují konkurenci a stávají se absolutními trháky. To pak musí svištět. Velice důležitá věc, když se děláš na tu rychlost, je uvědomit si, že to je takzvaná mezní rychlost. Ta mezní rychlost je, když zapisuješ nebo čteš jeden velký soubor. Typická rychlost, jakou ten disk pracuje, je o něco nižší, je někde kolem 250 MB za sekundu. Úplně nejhorší je to v momentě, kdy začneš pracovat s malinkými soubory, které jsou velké třeba 4 kB a tam se rychlost propadá na 50 až 100 MB za sekundu. Nicméně, je to neuvěřitelná světelná rychlost ve srovnání s klasickými disky. Klasický disk, dneska moderní, umí číst a psát asi 150 MB za sekundu. A když přijde na ty malé soubory, tak jsou to třeba 2 MB za sekundu. Hmm. Takže tam se opravdu bavíme o 25-násobném, 20-násobném zrychlení. A to je veliká, veliká pecka. Další výhody, který to má, je, že je odolný vůči magnetickým polím. Při provozu vyžaduje málo energie, málo se zahřívá, takže netrpí přehříváním. Je odolný vůči šoku. Můžeš s tím libovolně mávat, pohazovat, můžeš s tím dělat, co chceš. Všechny mobilní moderní zařízení, ať už jsou to mobilní telefony, nebo tablety, nebo i ultramobilní PCčka, používají ten typ disku, protože přináší zásadní výhody. A má to nějakou nevýhodu? Nevýhod tam několik. Dvě zásadní nevýhody jsou omezený počet zápisů na to flash a druhý je ten, že i disky, přestože to je vlastně technologie velice stará, už ze 60. let se neustále zlepšují, dá se na ně nacpat obrovské množství dat a ten poměr cena, kapacita je u nich mnohem lepší. Nicméně, aby jsme tady přikročili, podívali se na to, jak ty disky vypadají, dnešní mainstreamové disky vypadají celkem normálně, běžně. Tady jsem si jako ilustraci staré padlé generace vzal Travelstar 2,5 palce, 10 let starý disk, který zemřel před svými 10. narozeninami, takže tady máme za něj takovou malou tryznu, ale když se podíváš na moderní disky, tak oni vypadají velice podobně. Ty moderní disky se dají bez problému dát jak do stolního PCčka, tak v laptopu. Ta velikost pro ně je určená hlavně pro laptopy. U stolních PCček dneska je běžný, že na základní desce máš takový nějaký malý prostor, kam se ten disk přesně zapadne. Takže můžeš si tam dát jeden disk jako systémový disk. Tady máme 4 hlavní zástupce. Nejtypičtější je disk 2,5 palce, tohle je Samsung, který je vysoký 7 mm, je maličký kompaktní. Pro ultramobilní PC se používá někdy, tady ten poměrně vzácný 1,8 palce, který je vlastně principiálně stejný, jenom je o něco menší. Mm-hmm. Nicméně i to přišlo konstruktérům těch velmi malých počítačů jako strašně velký a tlustý formát a přišli s tímhletím, tím se říká MSATA, to je úplně prcínek, kdy opravdu tady na rozdíl od ostatních můžeme vidět, jak vypadá vnitřek, jo? Že tam opravdu je jeden čip, v tom je celá ta řídící logika, pak jsou ty paměťové čipy, kterými funguje stejně rychle, ta sběrnice je stejná. Vlastně v našem krásném malém červeném počítači je přesně takovýhle typ disku a má naprosto normální parametry. Jeho montáž je trošičku složitější, počítá se s tím, že když si budeš sama upgradeovat svůj stolní počítač nebo laptop, tak sáhneš pravděpodobně po tomhle tom nejtypičtějším disku, který víš, že krásně zakrytovaný ze všech stran, je chráněný. Zasuneš a jdeš. A když si sama děláš upgrade, tak si pravděpodobně nebudeš kupovat ten disk holý samotný, koupíš si něco, čemu se říká migrační sada, kterou tady máme. Migrační sada vypadá jako krásný dárkový balíček, jako košík plný ovoce. Ten si otevřeš, první město uvidíš, je ano, krásný disk, ano, tady víš, opět nádherný design. To je úplně krásný. Tohle to, když je srovnáme, je disk, který je velikostí stejně velký, ale o něco vyšší. Jo, tohle je 9,5 mm vysoký, tenhle 7 mm vysoký. Pokud si děláš upgrade laptopu, musíš vědět, který typ tam máš použít.
To je strašně důležitý, protože... Většinou neděláš upgrade na blind přece. No... jsem to jenom já. Tak to jo, já si myslím, že upgrade na blind dělá spousta lidí, že přijde a řekne, ono to nefunguje. Jako i mně se stalo, že jsem byl překvapen. K čemu máš to? Potom dostaneš, to není doštička, to dostaneš šroubovák, aby jsem měl ten disk, aby jsi měl čí počítač rozebrat, smontovat. Jo. To je prostě nádherná sada. A tady dostaneš samozřejmě jako součást balíčku ještě ty další věci. Tady z toho si to vypáčím. Tady dostaneš takovouhle krabičku. Ta krabička je vlastně externí disk. No, můžeš do něj dát ten svůj disk původní a starý používat jako externí, bezproblémově. Magnetický. Ano, ano. A tady dostaneš tomu ještě kablíky. A dostaneš tomu také software. Aha. A ten upgrade děláš tak, že si nejdřív vezmeš ten disk, strčíš si ho do toho boxu, připojíš si ho k počítači, spustíš si klonovací software je obsah tvého starého disku, překlonuje ho na ten nový, ty to vypneš, rozmontuješ, vydáš starý disk, zamontuješ tenhle, nabootuješ to a ten systém máš přestěhovaný tady. Tak to je docela paráda. Tak dostaneš celou kompletní sadu se vším všude, prostě bezproblémově. S krásným modrým kablíkem. Ano, a až tvé řádění skončí, až vše bude dokončeno, tak zjistíš, že ten tvůj starý disk máš zabudovaný v té krabičce a můžeš ho používat i nadále, třeba pro zálohování nebo tak. Takže já si myslím, že ta migrační sada je docela praktická a to 100%. V případě, že si chceš ten disk jenom vyměnit a máš tam třeba nějaký klasický magnetický, jako byl tady tenhle ten, tak máš velmi praktický externí disk navíc a já si myslím, že to za těch pár kaček, který stojí ta migrační sada, rozhodně stojí. Tak, tady jsme se pobavili o migraci, teďka se musíme dostat k té jedné zvláštní věci, která se občas zmiňuje, a to je problém s životností. Problémy s životností je daný tím, že vlastně tady ty paměťové buňky, ve kterých je ten disk tvořen, mají omezený počet přepsání, asi 5000 cyklů těch moderních. Mm-hmm. Což vypadá jako hodně málo, nicméně tady přichází matematika přichází na záchranu a matematika říká, že když se vhodně ty zápisy rozloží po tom disku, tak ten disk vydrží strašlivě dlouhou dobu. Vlastně nejhorší možný scénář je, aby ho neustále přepisoval. Vlastně ty disky taky nemají defragmentovat, protože to vlastně bojuje s tou řídící logikou toho vlastního disku. A otázkou ale je, jak dlouho ti takovýhle disk vydrží. Ty za to dáš tolik peněz. Ano. Webový server Tech Report se pustil do naprosto úžasného destrukčního testu, kde neustále zapisuje na disky náhodná data, takže tam vlastně bojují proti všem těm pomocným nástrojům, který chrání ten disk proti jaksi opotřebování. A jako nejlepší disky jim po roce trvalého zapisování vyšly tady ty dva modely, které jsem přinesl. Je to jedna Kingston HyperX 3K a potom je to Samsung 840 Pro. Není to Evo. Evo je jednodušší, to Pro je dražší. Za ten více než rok, kdy i na ně neustále píšou, na ně napsali 2 pentabajty dat, čímž přesáhli zaručený objem zápisu 3x. Tak to je co nádhera. Podle statistik, který si vedou, se jim zdá, že by oba disky měly přežít aspoň 3 pentabajty. A Samsung sám tvrdí, že oni dokázali zapsat 8 pentabajtů, což je opravdu strašně moc. To v praxi znamená, že při normálním běžném používání toho disku ten disk prostě neutáháš. Takže drží ti prostě... pro tebe jako pro uživatele tohoto není vůbec problém. Dokonce, když to nezatěžuješ tak extrémně, jak to dělají oni, tak můžeš použít ty jednodušší a levnější, jako je třeba ta série Evo. Je důležitý pamatovat si jedno jednoduché pravidlo. Ty by si neměl ten disk zapisovat úplně na doraz. Měl by se vždycky pořídit disk, který je o něco větší, než doopravdy potřebuješ, aby ten mechanismus, který rozkládá ty zápisy, měl s čím pracovat. Takže na co bys doporučil ten disk vlastně? Já bych ho doporučil například na instalaci operačního systému, na instalaci aplikací. Nepoužíval bych ho třeba na to, že bych si na něj nahrával nějaké věci. No na hry jo, protože hry jednou zapíšeš, na ten disk a pak je většinou čteš. Na to je ten disk dělaný naprosto perfektně, takže na aplikace, na operační systémy a podobně. Dokonce většina lidí to tak používá dneska, pořídí si prostě disk s kapacitou třeba 512 GB nebo 256 nebo i 120, jak my máme v našem malém počítači. Na to se dají programy, které potřebují a všechny data, které si chtějí někam uložit, si ukládají na klasický magnetický disk. A tohle řešení, které je naprosto super,
Najednou ti to asi zrychlí ten počítač, že jo? Neuvěřitelně to zrychlí. Instantně. Dokonce já sám, když jsem četl staré články veteránů, kteří kritizovali, že všichni upgradeují procesory a paměti, ale nikdo nemyslí na disky, tak jsem konečně pochopil, jak to mysleli, protože opravdu jako rychlost bootu tvých Windows závisí spíš na tom, jak máš dobrý ten disk, než na jakýmkoliv jiným faktoru. No, je tady ještě jedna důležitá věc, co budeš dělat v případě, že můžeš připojit ten disk jenom jeden. Mm-hmm. Máš typický laptop nebo all-in-one počítač a ten má slot přesně pro jeden disk, buď to 2,5 nebo 3,5. I na to existuje řešení, jsou to hybridní disky, takzvané SSHD disky, které kombinují SSDčko, menší a velký disk. Opět, ten disk má svou vlastní inteligenci a jak jsem říkal, nejvíc čím trpí ty klasické disky, jsou čtení a zápisy malých souborů. A tady ta věc si sama jako inteligentně změří, který malý soubory potřebuješ často, ty si odloží na to malý SSDčko. Že opticky se ti zdá, že disk je mnohem rychlejší, přestože vlastně využívá tu relativně zastaralou technologii. Jsou teda ale asi ještě dražší než normální? Nejsou moc dražší, jsou o něco málo dražší, ale v okamžiku, kdy máš počítač, který má opravdu ten slot jenom jeden a máš se rozhodnout, že budeš mít jenom flash, která vyjde hrozně draho, a nebo použiješ ten magnetický disk, čímž budeš mít systém, který vypadá polochcíple, tak tohle to je naprosto dokonalý kompromis. Vývoj samozřejmě pokračuje i dál. Pokračuje za hranice možností to, co dokáže SATA. Používají se disky, které se připojí přímo na PC sběrnici, na PC Express sběrnici počítače. Ty jsou ještě rychlejší, můžou jít daleko za hranici. To už normální člověk ani nevyužije, mi přijde. No, normální člověk asi ne. Normálnímu člověku bych doporučil normální SSDčko v tomhletom okamžiku, ale jednou to přijde. Jednou to přijde, asi, jako vždycky narazíme na tu bariéru a posuneme se. A zvyšování rychlosti je tedy jeden trend a druhý trend je snižování ceny. Dokonce jsou takový evangelisté za flash, kteří tvrdí, že jednoho dne prostě točivé disky vyhodíme do starého železa. Já si myslím, že točivé disky jsou super technologie. Velmi pokročilá. Chvíli máš magický, kolik dat se dokáže zapsat jako tou páčkou při magnetickém nahrávání a vydrží s námi ještě hodně dlouho, protože pořád má jako výbornou schopnost znát velké množství dat, takže s námi podle mě vydrží. Ale je jasný, že už asi se na ně nebudeš náhrat ten operační systém. Ne, to určitě.